sloky. Na táboře v Tatrách každý den je drama. Vedoucí se snaží, ale někdy je to karma. Vaří se jak peče, děcka se smějou, ale když přijde jídlo, všichni stichnou. Honza je náš kuchař, má talent na vše, ale když jde o ptáky, je v koncích jak v lese. Slepice nebo kachna, nebo snad husu. On neví co dát, prostě nemá páru. On neví, kterého vtáka má dát na stůl. V kuchyni je zmetok, každý má svůj stůl. On neví, kterého vtáka má dát na stůl. Děti čakají, čo se objaví na stole. V tábore je chaos, keď sa obed blíží. Honza v kuchyni, nervy mu tečú. Každý den nové menu, ale vždy ten istý boj. Vztah mi to má ťažké, nie je to jeho vol. Kurča alebo morka, možno divý bažant. Honza sa rozhoduje, deti čakajú, majú hlad. Vedúci sa smejú, situácia je jasná. V Tatrách je zmetok, keď Honza varí večeru. On neví, ktorého ptáka má dát na stůl. V kuchyni je zmetok, každý má svůj stůl. On neví, ktorého ptáka má dát na stůl. Deti čekají, co se objeví na stole. Jednou to je kuře, po druhé je kachna. Každý den je překvápko, co Honza nachystá. Děti si šuškají, co dneska bude, ale Honza v kuchyni zmatkuje a běduje. Vedoucí mu radí, ale on se nevzdává. V Tatrách se vaří, jak to jen zvládá. Jedno je však jisté, vždy to nějak dopadne. Táborová kuchyně, tam Honza neodpadne. On neví, kterého vtáka má dát na stůl. V kuchyni je zmetok, každý má svůj stůl. On neví, kterého vtáka má dát na stůl. Děti čakají, čo se objaví na stole. Tábor v Tatrách, každý den je výzva. Honza v kuchyni, to je jeho scéna. S ptáky má problémy, ale nikdy to nevzdá. Vždy to zvládne, i keď sa všade zmetok valí. On neví, kterého ptáka má dát na stůl. V kuchyni je zmetok, každý má svůj stůl. On neví, kterého ptáka má dát na stůl. Děti čekají, co se objeví na stole. Tábor v Tatrách, každý den je výzva. Honza v kuchyni, to je jeho scéna. S ptáky má problémy, ale nikdy to nevzdá. Vždy to zvládne, keď sa v šatě zmetok valí. On neví, kterého ptáka má dát na stůl. V kuchyni je zmetok, každý má svůj stůl. On neví, kterého ptáka má dát na stůl. Děti čekají, co se objeví na stole.